myslím si, že jsme byli v té době pro Spartu velice těžký protivník a nejednou jsme je objeli taky o body. Sezóna 1995-1996, historický rok pro Sigmu Olomouc i Miroslava Baranka. Hanáci až do konce bojují se Slávií o titul a nakonec končí druzí. Dokonce poprvé v dějinách Synotligy vítězí na Letné. Velkou zásluhu na tom má autor vítězného gólu Baranek. Po dlouhém autu se trefuje už v první minutě. Je to jedna z 13 branek, které dává ve své nejlepší sezóně v kariéře. Také proto si ho Sparta o rok později vybírá do svých řad. My jsme byli zdravě sebevědomí, ale s dobrým respektem k soupeři, protože jsme věděli, že Sparta je opravdu silná a v té době nejsilnější české mužstvo. Ale podařil se nám tady fantastický zápas a odvezli jsme si všechny 3 body. Po nějakém dlouhém autovém vhazování se ke mně odrazil balon někde mezi vápnem a penaltu a já jsem skóroval pravou nohou a potom po signálu z nějaké standardní situace Jirka Barbořík dával krásný gol z dálky na 2-0. V té době, kdy jsem nastupoval v DESu Olomouce, tak jsem samozřejmě ke Spartě zlížel jako k našemu nejlepšímu týmu. Z dlouhodobého hlediska to byl nejúspěšnější tým v České republice. Přání každého hráče jednou nastupovat v DESu Sparty. Mně se to posléze podařilo, tak za to jsem velice rád.